Bombo! Kde je hygiena? Miminko se hra bez koši, to je paráda. Prožíváme s vámi. Autorizovaný dealer Škoda Autopoly. Prodej, servis a leasing nových a ojetých vozů Škoda. Autopoly. Pod Harfou 1 v Praha 9. www.auto-poly.cz na 4 kole. V Praze v Michalské ulici směrem z centra je strážka 3 osobních aut. Můžete projet z Kyvadlově v protisměru. A dál na jižní spojce usvětlo na Vršovice směrem na Černý most je bouračka kamionů. Navíc došlo k vysvětlení nákladů, na místě zasahuje několik hasičských vozů, vytvořila se několik kilometrů dlouhá kolona a policie silnici uzavřela a dopravu odklání. Samozřejmě, že všechny silnice, které navazují na jižní spojku, přicvávají tím pádem také. Šťastnou cestu s Rádiem Vít. Rozkaz ten zněl jasně. Nebyl čas lámat si hlavu, kdo je kdo. Chceš říct soudruhu kapitáne, jo? Zvědavky. Hodina tuplá. Od každého rotěna 2 petky pěkně za sebou. Rádiem Vít. Malý roce. No. I like the movie.